Dnešní tip na výlet startuju na zastávce MHD Kudlov u pomníku padlých. Vydávám se doprava a půjdu k prvnímu takovému prameništi, které má název Ordeltovo, protože dneska chci fakt obejít nějaké ty prameny a studánky tady na Kudlově. Mimochodem, tady v této části je i výborné řeznictví, aby to nebyla reklama, tak nebudu jmenovat, ale moc rád od nich kupuju třeba klobásky. Tak jdeme na výlet. Ač to tak nevypadá, tak dneska je 26. února 2021. Měl by být sníh, ale není. Mně to nevadí. Super, dneska hlásí dokonce 12 stupňů Celsia. Takže od zastávky MHD u pomníku padlých jsem se vydal doprava, pak cestičkou mezi domy doleva a vlastně pak se po ní stáčíte pořád takhle dolů, až dojdete tady na tyhle ty paseky. Je to boží. Hej, to je fakt nádhera. Dívejte se. A to je konečná toho dnešního typu na výlet. Je to vhodné třeba pro maminky z kočárky a pro ty, kteří jsou líní a nechce se jim moc chodit. Každopádně já jsem si tam zašel nechtěně, nedíval jsem se do mapy. A jak se říká, udělej z chyby přednost, tak to je vlastně jeden z těch dnešních typů na výlet. A teď se vydáme na ten druhý, takže jdeme opravdu k tomu Ordeltovu prameništi. A tam budeme mít první zastávku. A kupte mi psa a koně. Tak. Přátelé, já jsem teďka na místě, kde mě paní Ordeltová, teda v tom případě, paní Ordeltová mi ukázala jednu z jejich studánek. Tak já vám to teďka ještě přepnu, jak to vidíte. A je tady i mlok, úžasné. Já prostě miluju to, když si můžu s lidma povídat o životě. Tohle to fakt na tom světě miluju. Každý má svůj příběh, ale vesměs si ho stejně píšeme my sami, že jo? Stojím u značky, u studánky, marně se jí pokouším někde tady najít, asi bude schovaná pod tím listím. Připadám si jako badatelé, ale něco přece jenom jsem našel. Taková nějaká studna, nevím, jestli to teda je ta studánka, ale pokračuju dál. Ten můj cíl je dneska úplně jednoduchý. Já si prostě chci napít s tím mým hrníčkem z nějaké studánky. Musím přiznat, že bloudím. Bloudím, protože se mi sekla navigace. A naštěstí, že je teda únor, že jo? A že je takové teplo, protože si představte, kdybych tady bloudil v zimě, tak můžu i umrznout. Takhle můžu se jen upálit. Tak uvidíme, třeba se to rozjede, no. Někam dojdu. Buďte rádi, že nejdete se mnou, že se na to teďka díváte jenom z pohodlí domova. Ale víte co, vždycky si říkám, že i když někam zajdu, tak je to super, protože ten výhled potom stojí za to. Chcete ho vidět? Tak musíte překonávat několik překážek. Já už to dneska podlézám normálně, asi už tak po 8 nebo co. Šmarja pana. Ale nestěžuju si,
To ne. Moje rada tedy zní, že od té poslední studánky nebo té studny, co jste viděli, nechoďte podél potoka, ale šupněte to rovnou nahoru a tady se napojíte na cestičku vlastně, kde uvidíte tady ten předešlý výhled a jdete lesem a jdete už po té trase, kterou jsem původně šel i já. A nejvíc mě láká, když prostě můžu fakt udělat, co chci. Snažím se teda ne lézt do soukromí lidí, takže počítejte s tím, že pokud půjdete tady tuhletu trasu, takže je tady spousta soukromých pozemků, které jsou hlídané a netřeba je narušovat. No a já teďka jsem se vyšplhal nahoru na posed. A dám si tady svačinu prostě. No ní. Úžasný výhled, co říkáte? No, musím přiznat jednu věc, že když jsem svačil tady na tom posedu, na vrchu a chtěl natočit video, tak jsem si všiml, že ten žebřík, který je upřený o ten strom, tak vedle toho stromu, že se to trošku hýbe. Už jsem se viděl, jak padám dolů. To je strašné, ty strachy. Ale nakonec jsem to teda přežil, no. Úžasné. V tuto chvíli se nacházím u zaječí studánky, ale osobně pořád nechci nějak ten hrníček vytahovat. Nevím proč, nemám asi žízeň teďka momentálně. Místo, kde se teďka nacházím, tak je na mapách uvedeno jako prameniště u Vrby. Po asfaltové silnici jsem se dostal až vlastně k rozcestníku u Hrušky. 408 metrů nad mořem tady píšou. Pindula, pivo 10 minut, ČSAD 5 minut, k studánkám MHD 25 minut, České dráhy 80 minut. A co mě zajímalo nejvíc, tak je k nám Slivovice několik minut. Já bych tam šel. Jsem prostě dobrý, protože i Karlovu studánku jsem našel. Bohužel voda není hodná k pití. Pod korunou památného stromu na Pinduli si dávám malou sváču, odpočinek. Jsem moc rád, že vyšlo to počasí. Je to krásné a hlavně tady klid, to je úplně boží. Od památného dubu na Pinduli jsem se vydal a prošel asi 20 metrů po hlavní silnici a odbočil na žlutou turistickou značku. Jsem si na 100% jistý, že tohleto jsou místa, která jsem moc rád vždycky sledoval z restaurace na Pinduli, protože to je něco úžasného.
Musím říct, že jsem teďka maličko začal přemýšlet nad tím, kam mě ta navigace vede. A když jsem vstoupil tady na tuhletu asfaltovou silnici, tak jsem si vzpomněl, že už je mi to nějaké známé, že bych to mohl vědět what's a go. A je to opravdu tak, protože já už se teďka nacházím vlastně v remízku, v rezervaci Želechovické paseky. A tady už jsem vlastně jednou chtěl živě streamovat, ale trošku jsem si neuvědomil a nedošlo mi, že ne všude v lese je signál. Neuvěřitelné se stalo skutečností, protože já jsem našel studánku, ze které teda mi se snad mohlo dát pít, ale nejsem si jistý. Víte? Mám to zkusit? Co když to bude moje poslední video? Já nevím, asi dám to pivo. Ale důležité je, že jsem chtěl tady jakože ten hrníček, ne? V pozadí s tekoucí studánkou lebaviny na Želechovických pasekách se s váma rozloučí Vlasta Macík. Já jenom řeknu ve zkratce tu trasu, no, prostě ještě se s tadyma samozřejmě budu dostávat zpátky na Kudlov, takže z Kudlova na Kudlov kolem studánek, no a rozhodně nebuďte jako já, nebuďte jako Vlasta a dejte si to jenom vlastně po tu pindulu a tady ten zbytek si projděte zase někdy jindy. Myslím si, že to bude stát za to, protože já, jestli to dobře počítám, tak už jsem nějakých dobrých 6,5 hodiny na cestě a už toho mám plné kecky. Tak se mějte krásně, sledujte www.vlastislavmacík.cz, přidejte si odběr YouTube kanálu, no a pokud budete chtít mapu trasy, kterou jsem šel, nebo kudy byste měli jít vy, tak tu taky najdete právě na www.vlastislavmacík.cz/tipy na výlety a tam si vyberte ten svůj výlet, který chcete absolvovat. No a když mi třeba i pošlete fotku, nebude mi to vůbec vadit. Mějte se krásně, čau!